Útočit. Takže co bych ti řekl k dnešnímu zápasu? Sa česky nebo co? Jo? Ne, budem ništa šta, evo, počeo je playoff, to se čekalo cijelu sezonu. Všechny hráči smo se tešili na toti zapas, proč teme ukazati svoju silu, teme vyhrát na domaćoj pulki, teme vyhrát vanku, takže četvrtek bude veľmi važný zápas, ale ja myslím, ak budeme hrali dneska, tak môžeme vyhrať proti zápas a potom v sobotu skončíme to prvý díl play-offa a pôjdeme na semifinál. Tak a co myslíš, že rozhodovalo dneska? Naša agresívna obrana. Hrali sme veľmi agresívno v obrani, takže myslím, že to rozhodlo dnešný zápas. Yo, what's up, Joe? I speak in Czech. Come and check it out. Ale jestli má čas, tak můžeme i Joe udělat. Hey, Joe, you gotta speak in Czech. Come on. Come try and speak in Czech a little bit. Málo Čech. Tak a je něco, co tě překvapilo v dnešním zápase od USK? Myslím, že nič. Veľmi dobre sa známe. Hrali 4 zápasy v ligi, takže víme, že majú veľmi dobré pivote a veľmi dobré šutere. Wagner a Kotaš. Kotaš dneska hral veľmi dobre, jo. Kotaš hral dneska veľmi dobre, ale potom v druhý pulke smo hrali lepšiu obranu na njemu, takže mislim, že smo množen lepší typ ne oni. Takže myslím, že nič prekvapili dnes. A co si ukázali něco, nevím, výborné, nebo nevím. A co si myslíš, že bude rozhodovat v Praze? Nevím, to uvidíme, myslím. Tam sa nám nehraje dobre. Ale myslím, ak fanúška pôjde s nami na zápas, nám dajú pomoc. Pojede nás asi 60 km. Jo. Tak tam bude to ale budeme hrali našu igru, tak myslím, že budeme vyhrali to zápas. A myslíš si, že kdyby se podařilo vyhrát v Praze, tak už se to skončí doma? Jo, myslím, že tak. To by bylo hodně dobré. To by bylo hodně dobré, proč máme potom víc časa, že se připravíme na supera u semifinále. A koho si myslíš, že dostaneme do semifinále, pokud se tam dostaneme, jakože by jsme měli? My budeme tam, to 20% my budeme tam, ale říkám, my musíme prvé vyhrát tý zápas v Prazi, myslíme na USK, potom budeme myslieť na supera v semifinále, ale myslím, že proste bude tam. Má lepší tým než Ostrava, ale Ostrava hraje veľmi dobre doma, takže myslím, že bude Ostrava podelala hodné problémy. Ale myslím, že bude proste v semifinále. Tak, my ti poděkujeme za rozhovor dneska. Popřejeme hodně zdaru a uvidíme se v Praze. Naschle.